Česká zbrojovka Uherský Brod se chce stát největším výrobcem ručních palných zbraní na světě. Výrazně posílit se proto snaží na trhu ve Spojených státech, který je co do počtu střelců největší a nejlukrativnější. Pomoc tý v tom má letošní akvizice amerického Coltu. ČT jako první velké médium natáčela přímo v mateřském výrobním závodě zmíněné značky v Connecticutu. Je to legenda, pod jejíž značkou se ve Spojených státech ročně vyrobí 200 000 ručních palných zbraní. Jméno Colt se už v 19. století stalo synonymem pro revolvery, později i pro pistole. Dnes má firma výsadní postavení jako dodavatel útočných pušek pro ozbrojené složky. Společnost pracuje na státních zakázkách. Kvůli bezpečnosti a ochraně zaměstnanců se nesmějí natáčet jejich tváře. Americké ozbrojené síly pro nás představují důležitého partnera. Jsou naším zákazníkem už více než 100 let. Když se zaměříme na mezinárodní trh, kombinující vojenské a další státní bezpečnostní složky, vidíme tam obrovské příležitosti. Colt od 60. let 20. století vyráběl pušku M16. Dál vyvíjí její armádní i civilní modifikace. Je to ráže 5,56. Je vybavena zasouvací skládací pažbou. I díky tomu je velmi bezpečná na ovládání. Česká zbrojovka společně s Coltem vyrábí ročně na 700 000 zbraní. Jejich společným cílem je stát se do roku 2024 světovou jedničkou s obratem přes 1 miliardu eur. Český výrobce už dnes dominuje na trhu pro lovce a sportovce. Do získání americké společnosti investoval téměř 5 miliard korun. Já jsem nesmírně hrdý na to, že česká firma koupila tuto historickou značku a otevírá to obrovské příležitosti na americkém trhu. Díky akvizici značky, jejíž historii začal psát zakladatel Samuel Colt před 185 lety, se může firma z Uherského Brodu ucházet o státní zakázky. Naší ambicí je být partnerem pro ozbrojené složky Spojených států. Zde platí zákon zvaný Buy American Act, který definuje 75% výrobku musí být vyráběno na území Spojených států. Česká zbrojovka se spojuje s Coltem i v oblasti výzkumu a vývoje. Brzy představí nové společné produkty pro ozbrojené složky i civilní střelce. David Mirjovský, Česká televize Hartford.